Dobrý večer ve spolek. Dvojice, zpěvačka, hudební skladatel a muzikant, manžele a chovatele Věra a Oldřich Vajsarovi. Máte doma někoho na hlídání? Na hlídání? To máme hodně doma. Hlavně máme hlídacího psa. A ten hlídací pes hlídá babičku, která když nejsme doma, tak hlídá našeho Péťu. A Péťa by zase hlídá všechny ty ostatní hory. No já myslím, takže že hlídání celku hlídají sami. Dobře, já jsem se bál, abyste neměli zbytečné starosti na Kavčí horách. A přece jenom bych vám rád představil jednoho z našich nejstarších spolupracovníků. To je Josef Skuhrovský. Vy jste Karel Skuhrovský, promiňte. Karel Skuhrovský z Prahy 5 ze Smíchova. Jeden z našich nejstarších spolupracovníků, za 2-3 roky vám bude 90, jestli se nemýlím, to bude ještě nápadu do té 90. On mimo jiné vymyslel docela nové uplatnění pro obyčejnou žiletku. Muž je tvor, který myslí, a to kdykoliv, za jakýchkoliv okolností. Tedy myslí i při holení. Pravda, každý na něco jiného, ale jsou tací, kterým se rojí všelijaké objevné nápady i ve chvílích, kdy s vehemencí mydlí svoji bradu mýdlem značky Holík. Tady v té koupelně se zrodil nápad, o němž bude řeč. Vlastně to začalo tak trochu nerudovsky. Kam s ní? A kam s nimi, když každodenně přibývají? Ale mužský mozek si poradí se vším. Nejdřív si musíte sestrojit obal. Připomíná trochu nářadí na pozemní hokej, jen je ze dvou shodných částí, které mají kovové pouzdro. A v něm pak otvory přesně podle žiletek Astra. Když tu hokejku sešroubujete, vznikne ideální srp, který není třeba ostřit. Když narazíte na kámen, vyměníte žiletku a těch má každý plnou koupelnu. Takovou malou hru, říkejme tomu třeba soutěž. Tohle je nápad jednoho našeho diváka Jaroslava Fouska z Prahy, který vymyslel podle názoru jiných velice užitečnou věcičku. Jenomže k čemu je to dobrý? Podívejte se na to, vezměte si to do ruky, máte 20 vteřin na to, abyste určili, k čemu je to dobré, pak to zapíšete na ten papír, poslední slovo, a ta dvojice, která bude nejblíž, tak ta vyhrává obrázky Krtka, obrázky, které namaloval Zdeněk Miller. Tak se dohadujte. Tak co myslíš? To je jasný. Třeba? Jasný, umělá cikáda třeba, no, nebo že to bzučí někde. Vlastně okay, jak v odbicích, no, je nástroj hudební. Ne? Myslíš? No. Nebo nějaký lux na mouchy, nebo víš, takhle za skřín, že se to pouští, no, lux. No, 20 vteřin. No, to je jasný, je to jasný. 20 vteřin uplynulo, napište jo, poslední slovo, dobře, svůj názor, a Věra Vajsarová si vezme kytaru a nabídne nám jednu písničku. Když přijde čas stání, jdu paprsku vstříc a šeptává přání a chtěla bych víc, víc kvetoucí lásky, víc medových květ. Když přijde čas stání, chci převrátit svět. Když přijde čas stání, jsem už perkovnicí, jsem rozpetou strání, tou žadonící. Chci fialkám zpívat, chci ve větru vlát. Když přijde čas stání, vím, že mě máš rád. Dlouhou řadu dní plývával mě sníh, dlouhou řadu dní šel mi v
chvíličkou poslední vrátil se můj smích, zítra začne tát ten smutný krápník v nás. Když přijde čas stání, mě přepadá pláč, já slzám se bráním a říkám si nač. Mé slzy jsou říčkou, ta přináší klid. Když přijde čas stání, já začínám žít dlouhou řadu dní. Líbával mě sníh dlouhou řadu dní, šel mi v patách mráz s vločkou poslední, vrátil se můj smích, zítra začne tát ten smutný krápník. Dostala jsem darem růžovýho mloka, zatím žije v akváriu, poulí na mě oka. Do rodiny neplete se, nepronáší řeči, i když jeden nikdy neví, den co den je větší. Jedna půlka příbuzenstva náramně se baví, druhá snáší argumenty, mlok jim nejde z hlavy. Strýček, co je na prognózy, jedinečné rizí, vidí příští týdny černě, předkládá je vizi. Ten váš mlok zesílí po těle, zesílí na dubku, co všechno odkouká, nemáte potuchu. Vidím ho před sebou, jak domem ťapká, jak hledá v knihovně spis para Čapka. Až knihu přečte si, napíše pohledy. Mlokové, přijeďte, jaké pak ohledy. Domek mám v zahradě, kvete mi ibišek, v koupelně vody dost, zve vás mlok František. Jsem, přiznám se vám vedle, z těch strýčkových prognóz, mlok už vážně chodí po dvou, nic mu nejde pod nos. Pohlednice poslal včera, ráno lano uplet, až se houfy mloků sejdou, zaspívá jim kuplet. Mám tu drazí něco extra, růžovýho lida, sedí v koutě terária, přímo z ruky snídá. Do mých věcí neplete se, lecos nosí v hlavě. Líbí se vám, můj ty bože, lidí je tu všude moře, něco krásných exemplářů seženu vám hrávě. Ten váš lid zesílí po těle, zesílí na duchu, co všechno odkouká, nemáte potuchu. Nechte ho, mlokové, ať domem ťapká, jen před ním zamkněte spis pana Čapka, jen před ním zamkněte spis pana. Je to tenhle mlok? Je to on? Ano, ano, to je náš mlok František. Tak tohle je ten mlok, který se proslavil tím, že o něm v Průhonicích vznikla písnička. František, já si s vámi rád o těch vašich zvířatech popovídám. Sedněte si na chvilku, to bude delší řeč. Jak to vlastně začalo? Začalo to tím Františkem? Ne, ne, ne. František je jenom jeden z mnoha četných zvířecích členů naší domácnosti, ale nebyl tedy první. No, chtěl bych říct hlavně, že teda všechny ty zvířecí členy jsme si neopatřovali plánovitě. Vždycky prostě nějak jako přišli, nebo jsme nějak dostali. Já vám řeknu, jak to začalo. Tak co nevině. Začalo to tedy želvou Lucinkem. To jsme šli jednou ke kamarádovi do divadla na premiéru a po premiéře dostávají herci všelaký dárečky.
A tak kamarád si je v šatně rozbaloval a zbyla mu taková malinká ta krabička s červenou mašličkou. Tak mašličku rozvázal však do krabičky a udělal je, to si pověsím do auta. A držel za nohu tuhle tu želvičku, ovšem ta byla tenkrát strašně malinká, že se mi takhle zavřela do dlaně. To už během asi 13 let, co jí máme, tak takhle povyrostla. Počkejte tady. Já se podívat. Počte si želvu. Takže jsem mu říkala tomu kamarádovi, podívej se, dej nám tu želvu. Ty bys si stejně neuměl starat. A on říkal, dobře, tak si vemte. Takže to byl první člen zvířecí. Nemuseli jsme ho moc přemlouvat. Nemuseli jsme ho nikdy moc přemlouvat. Co bylo pak po želvě? Po želvě byla micunka, ano. Po Lucinkovi byla micunka. To zase vzniklo tak, že Olda s malým Peťanem se synem šli na nákup a když přišli, tak Peťa říkal, máme, my jsme před domem krmili takovou černou kočičku. A já jsem říkala, čím jste jí krmili? No suchou houskou. A já jsem si říkala, ježišmane, to už musí být na tom dost bídně, to zvěřátko. Když jí i suchou housku, tak jsem se tam tady běžela, nelenovala jsem z 12. patra, to jsme ještě bydleli v paneláku, běžela jsem se tam podívat. A zjistila jsem, že teda opravdu je taková, jak si nemá nikde domov, a tak jsem ji sebrala a odnesla jsem si ji domů. Micunka bydlela v paneláku rok a pak jsme se přestěhovali do domečku v Průhonicích. A já jsem se říkala, musí se nějak aklimatizovat, tak jsem se říkala, nechám ji tam 3 dny a potom ji vypustím ven na zahradu. Jenže bohužel to dopadlo jinak, Micunka viděla tu živou přírodu za oknama, tak zjistila, že je otevřená větračka v kuchyni a během půl hodiny, co jsme se tam nastěhovali, tak tu větračku objevila, vyskočila větračka a prostě byla pryč. A až druhý den k večeru jsem se dívala z okna a vidím, jak jako Micunka se tam rozložila na zahradě a tak si kožich si čistí a podívala se na mě, abych jí otevřela okno, že jo, vešla dovnitř do domu, sedla si na sedačku a dělala, že jako tam bydlí už tak 10 let a že si tak na hodinu odběhla, co dělám tady za zmatky, jako co se děje. Ovšem tedy problém byl v tom, že přišla v trošku jiném stavu, než v jakém odešla a za 2 měsíce se nám narodil kocůrek Mikeš. To se stal zázrak, že teda se narodil opravdu jako jeden. Jo. Poprvé v historii, že se narodilo jenom jedno kotě, naštěstí. To jste měli štěstí, konečně. Ano. A pak už přišel snad ten blok, konečně. Pak byl Fandiček, pak byl blok, ovšem. Byl toho jsem ale nedostala k narozeninám já, jak tady zpívám. To jsem dostal já. Ale dostal ho já jsem dostal od kamaráda k narozeninám, ten mi tvrdil, jakože když jsem byl s ním u jeho sestry na návštěvě, takže jsem ho tam strašně obdivoval. Já se to teda vůbec nepamatuju, ale nicméně ho teda přinesl v takovém malinkém akváriu. A ten blok se musí chodit nahoru na hladinu nadechovat. A ten byl v tak malinkém akváriu, i když byl teda menší než je teď, takže se nemohl otočit a k tomu té hladině se dostat, tak já místo, abych se věnovala hostům a prostě se bavila na Oldových narozeninách, tak jsem... Nadechovala mokra. Tak jsem mila akvárium a převažovala písek a prostě jsem udělala obyvák, no celý večer jsem se bavila. Kočku, mloka, želvu, co tam? Druhou kočku. To je ten Mikeš, ještě něco? No a pak přišel kanárek, tedy toho jsem vyhrála v tombole. No vyhrála. My jsme přišli v Průhonicích na ples. No takový, no takový venkovský ples a tam byla tombola, taky tam byla klec s kanárem. A Věra, ježiš, to přeci není možný, to tady nemůžem takhle nechat. Kdyby to vyhrál někdo, kdo nemá rád zvířata, tak jak by tak jako odebral kanára, něco jsme nám místo toho, myslím, dali. Nicméně jako já jsem to něco neživýho. Já to říkám tak, že jsem kanárka. No, vyhrál to tombole, no je to tak pravda, že tady to můžem říct, jak to je, na chalupě. No takže máme kanárka. Dobrý. Ale to bylo výborný divadlo pro kočky. Ty 3 dny seděli takhle krky nahoru a dívali se. Doufám, že jste skončili u kanára. Ne, pak to šlo právě raz na raz. No. Tak se zřejmě nějak rozneslo mezi zvířaty, že v Průhonicích je u vajsarů dobře. Že u vajsarů berou. No a tam začali normálně přicházet, přišel tadyhle ten kocour. No, ten přišel v zimě, když bylo minus 20, tak jsem šla pro noviny za předvrátka teda. A sedělo to na tom, na
chodníčku a bylo to hrozně špinavý a zbožený a to. Tak jsem ho dala do garáže, dala jsem mu tam teda najíst a udělala jsem tam takový pelíšek a naše kočky mají volný průchod do meba, by mohly kdykoliv ven a kdykoliv dovnitř. Mají svobodu. Tak jim tam Olda udělala jedna, která prolezou větracím otvorem v garáži a potom mají ve všech dveřích, které spojují suterén s přízemím nebo s ostatními patry domů, tak tam mají takový lítačky udělaný. Olda jim ve všech dveřích udělala takový malinkatý lítačky, aby nebyl průvan, že jo, aby nemuseli být otevřený. A umějí si otevřít. Umějí si, to jsem mi pak učila, že jsem jim dala maso na jednu stranu a pak zase na druhou, a takže jsem je to naučila. Jenže tenhle ten chudinka, ten to viděl, že naše kočky probíhají teda těma lítačkama, říkal si, co já si budu sedět v garáži, když se můžu podívat někam jinam, že jo, kde vždycky ráno jsme vstali a on takže ležel. Takže ráno to špinavý zvěřátko leželo jako na sedačce. A to už se nedalo nic dělat. To už se nedalo s tím nic dělat. Pak jsme přijeli jednou z vystoupení, no, a tam seděl před... Vrátky pes. Seděl před vrátky pes. No. My jsme říkali, Karle, jsme... Co tady děláš? Jdi domů, já jsem tak jako symbolicky jsem na něj dupala. A on tak popošel o tři kroky a pak zase přišel. Já jsem si říkala, no tak udělala jsem nějaký kolínka s nějakým poštem a říkala jsem si, třeba tam ráno nebude. A tak jsem jako vyhlédla ráno z okénka a samozřejmě, Karel, že pes tam seděl. Ale nicméně jsme ráno zjistili, že to není Karela, ale že to je Karla. A potom ho nakonec Péťa přejmenoval na Ťapku. Nebydlí na tom kanapi, ten má tady boudu. Ten naštěstí lítačkama neprolil. A pak přišel ještě jeden kocour. Teď už to nespočítám, jak to, jak to skončilo. Nakonec přišel kůň ten. Opravdu, to jsem takhle jednou k večeru, jsem vyšla na terasu a my máme nejdřív vedle sebe pole a pak les. A já se dívám a říkám, Ježišmarja, co to vidím? Vidím dobře a on šel kůň tedy, ale bez jezdce. Tak jsem říkala, Ježišmarja, to si zase to zvíře ztratilo. A samozřejmě, že se zastavilo tady jako u prvního domu u našich vrátek. Že? A rovnou klítačka. Ne. A já jsem volala, Oldo, podívej se, co jsem přišla. Já zavíral okna. Ne, Oldo říkal, ne, koně ne. Tak to zbylo na mě, tak jsem našla někde nějaký provaz, přivázala jsem ho ke stromu a šla jsem hledat lidi, kteří mají stodolu, aby ho na noc tady ubytovali. Já nikdo nechtěl, tak jsem nakonec dojela do vedlejší vesnice, kde je jezdecký oddíl a tam jsem je ukecávala, až teda si pro toho koně přišla a na noc si ho nechali. No. A já jsem říkala, příští den se teda budu snažit sehnat majitele, abyste ho tu nemuseli mít díl. A druhý den po obědě přišel Péťa ze školy, nebo na oběd teda ze školy a říkal, mami, u mě zastavilo auto a oni se mě ptali, jestli jsem tady neviděl koně a já jsem říkala, jo, naše máma ho chytla a odvedla ho do toho do rozkoše. Tak jsem říkala, sláva, mám po starosti, že jo, a teď jsem jenom seděla a čekala, až přijde teda majitel s pugetem růžími poděkovat, že jsem mu zachránila koně, že jo. Což se teda nestalo, naopak pak šla po pruhonicích fáma, jakože majitel říkal, já z toho koně pouštím každý den večeru na procházku a vždycky se vrátí a teď najednou jako nepřišel. V těch průhonicích je nějaká ženská, jako která chytá koně. A znemožňuje jim návrat. Takže koně naštěstí nemáme. Já.